Míry 175, 166, 190, 21 půl. Hroštický řevec ESMA je dnes třetím potomkem belgického teplokrevníka Darka, který v letech 2008-2011 byl podle žebříčku WBFSH nejlepší skokový plechečník na světě. Má více než 3000 potomků, do své doby byl patřil ke špičku, parkourový koní vyhrál šampionát pětiletých i šestiletých belgických koní, byl z šestina světové. Vyhrál několik soutěží světového páru, šestina na mistrovství světa, sedmina na olympijských hrách. K jeho nejlepší potomku patří například Safire, Willichmund, Coriana, Visconti, Amaretto d'Arco, Socrates, další. Matka Cassiana je to Cassini 1, úspěšný sportovní pod Vicky Sultákem, poté úspěšný producent skokových koní, jako například Kumáro, Cabriol, Carambol, Rosalia, Lasila a další. Esman je prvním řídětem Cassiany. Pába Gian Chica, dále několik úspěšných sportovních koní jako Kendidoy, Sligo Pitivo, Kasparo Levo, Kronovna 7. Pravá sestra Esmanové matky, Krisna Casablanca Lasila, působníků Mexičan Alfonza Romy, řečník Lasila, dala Kristina Rebeka, která již dva roky úspěšně startuje v mezinárodních skokových soutěží. Thank you.
dobu šel do té lidi. Thank you.